No, ahoj, zlatíčka, já vás všechny zdravím a chci vám tady ukázat tu naší rošťandu barunku, která je opravdu taková rošťanda. Jo, pořád se chce mazlit a tulit. Já jsem teď zpívala, ale bohužel jsem to nedospívala, protože tahle ta rošťanda se zbudila, viď? No a chce si s maminkou hrát, strašně si s maminkou chce hrát, tak, takhle si chce hrát, ano. Takže žádná písnička nebude. Zkoušela jsem od nohavici kometu, ale tak příště, až tahle taková ta naše rošťanda trošku povyroste, protože to je taky miminko, ona se budí každý 4 hodiny, jo, pak si hodinku a půl hrajem, ale mezi tím ona chce mít takový klídek, takže jako nevím, kdykoliv se zbudí, musím k ní běžet, takže to natáčení je teď takový složitější. Myslela jsem si, že udělám i streameček. Ale s ní to fakt nejde, jo, protože koukejte, on je rošťanda. Rošťanda to je, rošťanda. Její je to takový náročný, no tak, no. Takže se na mě nezlobte, že vám teď hned, nebudu hned všem odepisovat, protože říkám, já toho teď moc nenaspím. Já se přiznám, opravdu toho moc nenaspím, protože, jak říkám, máme to miminko a já jsem pořád v postrehu, protože ona chce papat a chce maminku tady, veď. Já si strašně přeju, aby se vám naše barunka taky líbila, jako ty naši rošťáci, jo. A jinak to je herečka už teď, jo, protože říkám, když koukám na videjka, tak tomu nakouká taky a je taková pozorná, no, ví, barunko, no. Ale nevydrží ještě, jo, ještě nevydržíme, veď. Takže z té chvilku budeme hamat, veď, a potom možná i spinkat, jo. Tohle videjko natáčím o půlnoci, protože říkám, jinak to nejde, protože ona vlastně spinká hlavně večí, dá se říct, jako úplně už 6 hodin spinkala teď včera, takže to bylo dobrý, ale teď jsem myslela, že bude špinkat, viď? Tak do půl osmí, no hned se probudila, že? No, chtěla asi se mnou vysílat, viď, barunko? No, takže to, tak si mějte všichni krásně a věřím, že určitě budeme víc natáčet, že jo? Ale až chce to čas, jo, až ji budu moc jít i ven, ale říkám, teď je venku zima a ještě není po očkování, takže ji musíme nechat doma ještě. A ještě malinká, říkám, když jsme si ji vzali, měla půl kila, ty trošku přibrala, protože hezky hamá, viď? Jo. A teď pojďme spinkat, že, barunko? Tak jo, tak já se s vámi rozloučím, jo. A opravdu ještě jednou moc děkuju za všechno. Jo, jak mi lajkujete videjka, že si mě dáváte do přátel. A koukala jsem, že já jsem asi 2 měsíce na YouTubeku nově a že si mě tam přidáváte. Tak strašně moc děkuju. Tyjo, je vás už taky na tom YouTubeku přes 1000, tyjo. Tak moc si toho vážím, že mi tam dáváte odběr. Tyjo, jsem strašně ráda, že i na YouTubeku se to uchytlo. Jo, jo, že si ty naši rošťáci líbí. Tak jo, a já vám slibuju, že vám budu natáčet spoustu videjek. Stane s naší rošťandou, viď, barunko, baru. Jo, budeme natáčet tady videjka. Budeme natáčet. Tak jo, my jdeme papát. Maminka přestane zpívat a naspívám to někdy jindy, jo. Protože já jsem slíbila, že vám zaspívám tu kometu, ale asi to tak mělo být. Jo, barunko. Teď už půjdu opravdu spinkat, no, protože já jsem myslela, že to natočím co nejrychleji, a jen jsem si zapla mikrofon, tak kvík, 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 maminku chci maminku. Tak si mějte krásně, mám vás moc ráda a přeju vám všem krásný dny, i přesto, že teď venku není nic moc počasí, ale už se brzy dočkáme, protože bude jaro. Bude to krásný, že se budeme rýpat v zahrádkách a všechno pokvete a bude teplíčko a já vám budu dělat streamečky, opravdu strašně ráda. Jo, takhle z přírody a budeme se radovat. A myslím si, že i si zaspíváme s mojí sestřičkou a uděláme streamek naživo a zaspíváme si všichni takový ty písničky, co máme rádi, jo? Tak jo, tak opravdu už papa. Barunka papá, ještě nepapá, ještě a bude papát. Tady mává papá, mějte se krásně a posíláme pusinku. Hlavně nebuďte smutný, jo, nebuďte smutný. A mějte se rádi všichni, jo. Papá, posílám velkou pusinku a už se těším, až zase udělám streameček s váma, ale já se strašně moc omlouvám, teď to fakt nestíhám, jo. Protože říkám, tu chvilku, co Amalka je v klidu, tak musím udělat něco jiného, jo. Koukejte, že to je rošťanda. Tak jo, tak.
Vidíte, že nelžu, že to tak prostě je. Ona je taky malý, či my jsme jí měli říkat ne barunko, ale čertíku. Protože ona je fakt čertík, že jo? My jsme se báli, že co ségra, nebo jak ona jí vůbec to, a ona teda barunka jí pěkně prohání, jo? A to určitě uvidíte na těch videjkách, jo? Ale mají se holky rádi a jsem strašně ráda, že jsou velký kamarádky a budou velký kamarádky, to už vidím teď. Že jo, jenom musí trošku barunka víc povyrůst, aby tady mohli fakt běhat. A na té zahradě to bude vůbec paráda. Že jo, tak už se asi po pátý zase loučím. Nebudu to stříhat, nechám to být, že jo, jaký... No, Leně je trošku ukecenější, ale vám to asi nevadí, že ne? No, tak aspoň tak, to máte místo streamečku, teď aspoň pár minutek, že jo? Barunko, jo? Tak já už opravdu musím počít, protože už to bude 10 minut a... Barunko, tak papa, mějte se krásně, papa.